Dámy a pánové, já vás zde vítám a dnes se společně podíváme na další divácký tip a to z Polska. Jedná se o případ Maugožaty Květovské a Tomka Komendy, který nám přináší dva rozdílné druhy obětí, ale lze jen těžko soudit, kdo z nich si nakonec vytrpěl víc. Moc za tento námět děkuji, případ mě od začátku až do samého konce pohltil a budil ve mně všechny možné vlny emocí. Nyní vás poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako Krimisku. Udělejte si v rámci možností pohodlí a jdeme na to. Dnešní případ začneme smutnou tragédií, která v roce 1996 otřásla Polskem. Ten rok na Silvestra přišla o život teprve 15-letá studentka Maugažata Květovská, která pocházela z vesnice Jelč Láskovice. Dívka se nemohla 31. prosince dočkat, protože ji rodiče poprvé v životě dovolili zúčastnit se silvestrovské party s jejími vrstevníky v místním oblíbeném klubu Alcatraz, který se nacházel ve vesnici Milošice. Pro představu, tato vesnice se nachází zhruba 20 kilometrů od Vroclavy. Maugoša měla výjimečně povoleno zůstat venku o něco díl, než bylo zbykem. I když byla rodina Kviatovských na dceru opatrná, rozhodně neměli strach, protože se nejednalo o nebezpečné místo. Jedná se o oblast s nízkou mírou kriminality, protože se zde všichni znají již po generace. Často se sem také stěhují mladé rodiny s dětmi. Měli pocit, že Maugoše nic nehrozí a i oni měli radost, že si užije dcera zábavný večer, na který bude dlouho vzpomínat. Magoše měla nařízeno vrátit se domů nejpozději ve dvě hodiny ráno a ona bez námitek souhlasila. Dívka se na večer dlouze připravovala, několikrát se převlékla, než si vybrala hezké černé šaty na knoflíčky, k ním si oblékla punčocháče ve stejné barvě, bílé ponožky s výraznými červenými pruhy a černé vysoké boty. Kviatoských si nemohli nechat tento okamžik uniknout, a tak dceru nahnali před fotoaparát a zvětšnili ji, aby měla na večer hezkou památku. Nikdo v tu chvíli netušil, že se bude jednat o její poslední fotografii v životě a že jen o pár hodin později obletí celé Polsko. Dívka dle výpovědi rodičů vypadala opravdu šťastně a usmívala se. Na rozloučenou rodiče objala a v 6 hodin odpoledne se vydala vstříc zábavě společně s nejlepší kamarádkou Ivonou. Do tanečního klubu s názvem Alcatraz dívky dorazily dle plánu vlakem. Během večera se Maugoša skvěle bavila a i když nebyla plnoletá, vypila jedno pivo a o půlnoci symbolicky vypila necelou půlku skleničky šampaňského. Sice nemám informace, zda Maugoša někdy předtím pila alkohol, ale teoreticky takové množství alkoholu by nemělo mít na její stav velký vliv. Měla se cítit maximálně decentně omámená. Jedna z očitých svědkyň později vypověděla, že viděla dívku stát po půlnoci před klubem a zdálo se jí, že Maugoša přebrala. Na první pohled vypadala silně podnapila a to do takové míry, že nemohla sama chodit. Což je samozřejmě hodně zvláštní po tak malé množství alkoholu. Jiný svědek uvádí, že o chvíli později viděl směrem k dívce kráčet mužek, který se ten večer přítomným představil jako Irek a tvrdil, že je její starší bratr. Muž Maugoše nadával ohledně jejího stavu a poučoval ji o tom, jak by se v jejím věku měla chovat. Poté prohlásil, že se o ní musí postarat a neprodleně ji dopravit domů. Dívka byla naposledy spatřena v doprovodu tří mužů, kteří ji odváděli pryč od klubu, přitom jeden z nich byl již nám dobře známý Irek. Problém byl, že Maugoša byla jedináček, takže žádného bratra nikdy neměla. Od té doby ji nikdo neviděl a ve smluvený čas nedorazila zpět domů. Pan a paní Květovských neváhali a zavolali do domu její nejlepší kamarádky Ivony, která jejich dceru ten večer na párty doprovázela. Snažili se uchlácholit, že dcera dost možná zůstala u Ivony na noc, aniž by jim dala vědět. Hovor zvedli dívčiny rodiče, kteří jim z lítostí oznámili, že jejich dcera uspí dávno v posteli a o Maugoše nic neví. Jediná stopa byla její bunda, kterou jí Ivona vzala k sobě domů, protože se domnívala, že ji tam kamarádka zapomněla. Vyděšení rodiče okamžitě odjeli do Milošic, protože Ivona kamarádku údajně spatřila u jednoho z domů za klubem. Květovských na dům zvonili a bušili, dokud nevyšla ven majitelka nemovitosti, která zoufalým rodičům oznámila, že jejich dceru neviděla a doma je pouze s manželem a vlastní dcerou. Bylo tu ale něco, co vzbudilo v otci Maugoši, Šištofovi Květovském divný pocit. Všiml si, že je kolem domu uklizený sníh a proházené cestičky posypané popelem. Až mnohem později mu došlo, že je to velmi podezřelé, protože kdo by se v noci ještě na nový rok namáhal s něčím podobným a bylo jasné, že cesty někdo upravil těsně před jejich příchodem, protože tu noc vydatně sněžilo. Další podezřelá věc byla ta, že jedna z cestiček vedla daleko od domu až k plotu nemovitosti, směrem, kde se nacházela stodola. Ten den tam rodiče Maugoši byli ještě dvakrát, když obcházeli přilehlé nemovitosti a netušili, jak blízko se jejich holčička nachází. Následující den, 1. ledna roku 1997, byl učiněn děsivý objev. Dívčino tělo bylo nalezeno v jednu hodinu odpoledne, jen pár desítek metrů od klubu Alcatraz. Nacházelo se ukryté mezi domy, Maugoša byla zády opřená o stodolu, která několik hodin předtím zaujala jejího otce a která patřila ženě, která tvrdila, že dívku neviděla. Sníh kolem ní měl ale nepřirozenou barvu a to zbarvenou do ruda od její krve. Maugoša byla nahá a jediný kus oblečení, který zůstal na těle, byly její bílé ponožky s výraznými červenými pruhy. Dívka si prošla před smrtí doslova peklem. Byla opakovaně sexuálně napadena, následkem čehož utrpěla vážná zranění reprodukčních orgánů, její tělo zdobila řada podletin, škrábanců a kousnutí. Z posudku soudního znalce vyplývá, že byla také byta tupým předmětem a pachatel vykazoval známky sadismu nebo se stěl za to, že trpěl sexuální indispozicí pitevní zprávě pak stojí, že nezemřela na následky svých zranění, ale její trýznitel či trýznitelé ji klidně nechali na místě zraněnou a nemohoucí, dokud v zimním počasí neumrzla. Pro představu, tu noc se teploty pohybovaly okolo minus 18 až minus 20 stupni, takže nahá v takovém počasí neměla sebe menší šanci přežít, ale i tak se její trápení protáhlo na několik hodin. Policie, která na místo činu dorazila, našla v budově opodál stříbrný řetízek se srdíčkem s nápisem Láska a jednu náušnici a i když se šperky shodovaly s popisem dívčiných šperků, klidně je předali majitelům budovy. Ti byli poté vyzváni, aby je navrátili, ale oznámili, že se ztratili. Na místě činu byl také nalezen dámský kapesníček, který nepatřil naší oběti a nikdy se nepodařilo nalézt jeho skutečného majitele. Co je ale nejvíc šokující je fakt, že dívka křičela o pomoc a nikdo ze zhruba 500 slavících lidí, kteří se nacházeli v okolí, jí nepřišel na pomoc. Otec Maugoši uvedl, cituji. Zabili naši dceru uprostřed vesnice. Kolem bylo 500 lidí a lidé ji slyšeli křičet o pomoc. Vykřikla, mami, mami. To mi bylo řečeno později. Umírala několik hodin a nikdo ji nepomohl. Druhý den po vraždě policie zadržela jistého šištofaka, který zprvu přiznal, že měl s Maugošou styk s jejím souhlasem a pak ji předal jinému muži. Při výslechu údajně nakreslil podrobnou mapu, kde měla být dívka nalezena, ale později vše odvolal stvrzením, že si výpověď vymyslel. Byl propuštěn na svobodu, i když testy na detektoru luži potvrdily, že se mohl nějakým způsobem na zločinu podílet. Navíc byl viděn hned několika svědky v Maugošině společnosti ještě na diskotéce. Pár měsíců po vraždě přišel jeden z obyvatel Milošic, kterého dohnalo svědomí a s pláčem přiznal, že osudnou noc zaslechl křik zvenčí doly. Když byl dotázán, proč nezareagoval a nešel místo zkontrolovat, odvětil, že si myslel, že soused opět trestá svoje dcery. Tři roky se nic nedělo, nebyl žádný podezřelý a ani odpovědi na otázky nešťastných květovských. Policie, která tvrdila, že se nemá čeho chytit, v tuto dobu odmítla nabídku bezplatné pomoci ze strany výzkumné instituce, která nabídla otestovat všechny muže z oblasti a porovnat jejich DNA s DNA nalezenou na těle a věcech oběti. Obrat v případu nastává až v roce 2000 a my nyní stočíme pozornost druhé postavě našeho případu a to Tomášovi Komendovi. Bylo časné ráno roku 2000, když tehdy 23-letý Tomek Komenda spal v posteli ve svém pokoji. Bydl stále pod jednou střechou s rodiči, když někdo začal hlasitě bušit na dveře. Tomkova matka šla otevřít nezvanému návštěvníkovi a zůstala v šoku. Ve dveřích stála celá řada policistů, kteří vtrhli do jejich bytů a šli si rovnou pro Tomka. Poté mu sdělili, že je zatčen za brutální znásilnění a vraždu jisté Maugožaty Kviatovské, která se udála tři roky předtím. Policie byt obrátila vzhůru nohama, ale nenašla nic, co by Tomka s případem spojovalo. Dokonce se ozvalo nejméně dvanáct světků, kteří potvrdili mužovi alibi na noc, kdy byla Maugožata napadena. Policie tak odebrala jak Tomkovi, tak i jeho bratrům vzorky DNA a otisky zubů, protože, jak jsme si řekli, Maugožata měla všude po těle kousnutí. Co je zarážející, že neexistoval žádný důkaz ani žádný svědek, který by muže v roce 1996 na místě činu viděl. Veškerá obvinění se tedy opírala o pouhé domněnky vyšetřovatelů. Státní zástupce Stanislav Ožimina Tomka osobně vyslechl a poté se rozhodl mladého muže obvinit z vraždy Maugožaty, a to i přes absenci přesvědčivých důkazů. Nyní se asi ptáte, jak tedy policie na Tomka vůbec přišla? Důvod, proč na něj stočila svou pozornost, byl ten, že sousedka Tomkovy babičky, Dorota P., viděla investigativní pořád TV Investigation Bureau věnovaný nevyřešeným kriminálním zločinům, kde se nacházel náčrt muže, který byl před lety kolem půlnoci spatřen v blízkosti Stodoly, kde dívka skonala. I hned prý Tomka poznala a vše neprodleně nahlásila na policii, dále jako spolupachatele označila jeho otčíma a bratra. Její jednání má ale hořkou pachuť, protože tyto dvě rodiny se neměly dlouhodobě v lásce. Celý spor údajně vznikl proto, že žena zneužívala dobrotu Tomkovy babičky a využívala ji jako bezplatnou chůvu, kdykoliv se jí zlíbilo. Žena jednoho dne uznala, že ji sousedka Dorota P. přerostla přes hlavu a řekla jí, ať si děti odvede k někomu jinému. Skaženou povahu Doroty P nám přiblíží její reakce, dosavadní pomoc dobrosrdečné sousedky byla jako mávnutím proutku zapomenuta a Dorota ženě vyhrožovala pomstou a zničením její rodiny. Dorota byla také dobrou kamarádkou hned několika policistů, což by samozřejmě nebylo nic zvláštního, kdo nemá ve svém okolí policistu, co už ale alarmující je, že tito policisté později pracovali na Tomkově případu. Tomáš Komenda se ke zločinu z přelomu roku 1996 nikdy nepřiznal, s výjimkou jediného případu, kdy byl během výslechu surově bit a policisté, kteří se ho zúčastnili, ho z něj v podstatě vymlátili. Udajně ho nejen byli, ale psychicky trýznili, aby si vynutili jeho přiznání. Tomkovi opakovaně tvrdili, že mají nezvratné důkazy a že už mu nic nepomůže. Mladý muž později vypověděl, že byl tak vyděšený a zdeptaný, že by se přiznal i ke střelbě na samotného papeže. Nyní si probereme události tak, jak si je představovala policie, tedy dle Tomkova vynuceného přiznání. Muž měl opustit svůj domov ve Vroclavi a zamířit do Milošic kolem druhé hodiny raní. Tato časová osa nesedí, protože v tuto chvíli již byla dívka buď mrtvá nebo na pokraji smrti. Navíc mnohá svědectví popisují, že mladík Vroclav opustil až po druhé hodině raní. Tomek se měl dle vyšetřovatelů na místo dopravit vlakem, následně autobusem a poté dojít přímo do Milošic pěšky. Zde přichází další zásadní nesrovnalost, protože Tomek by se do Milošic dostal v 5.30 ráno, tedy dlouho poté, co byla dívka reálně napadena. Policisté, kteří měli případ na starosti, ale stejně našli hned několik důkazů, které podporovaly jejich teorii. Na místě činu se údajně našla čepice, která obsahovala vlasy a stopy Tomkova pachu. Totožnost pachové stopy měly potvrdit dva policejní psy nezávisle na sobě. Dále stomatolog potvrdil schodu v některých kousnutí na dívčině těle, i když později se prokázalo, že otisky zubů nejde spojit s Tomkem. Soud proběhl poměrně rychle a zhroucený Tomek odcházel od soudu s 15-letým trestem odnětí svobody. Mladý muž požadoval přeskoumání důkazů, které byly dle obhajoby nesprávně vyhodnoceny. V tomto případě ale odvolání dopadlo pro Tomka tragicky a trest mu byl z původních 15 let zvýšen na dlouhých 25 let za mřížemi. To nejhoršího ale čekalo za samotnými zdmi věznice, kde byl opakovaně ponižován, mučen a několikrát přepaden spoluvězni. Tomek měl pocit, že jeho život skončil a tak si třikrát neúspěšně sáhl na život. Dalšímu posunu ve vyšetřování došlo až v roce 2016, kdy byl případ znovu otevřen Remigiušem Korojevem z Polského ústředního úřadu pro vyšetřování, který se shodou okolností přestěhoval do té samé vesnice, kde dívka přišla o život. O případu se dozvěděl od místních a rozhodl se případ z vlastní iniciativy proskoumat. Do případu se pustil ve spolupráci se státními prokurátory Dariusem Soběským a Robertem Tomankěvičem. Během této práce narazil na do očí nesrovnalosti, za které mohla zřejmá nedbalost jeho kolegů. Navíc zde existoval podezřelý, který se na vraha hodil mnohem víc než Tomek. Jednalo se o dva letého Ireneuše M., který byl v tomto případě prověřován již v počátku vyšetřování a to díky iniciativě právničky Evy Šimkové, která od začátku pomáhala rodině Květovských vyrovnat se se ztrátou dcery a také s pátráním po pravdě. Eva od začátku vyšetřovatelům tvrdila, že tento muž má na smrti Maugoši svou účast, ale ti její dedukce brali na lehkou váhu a ignorovali veškeré snahy se sejít a ovšem si pohovořit. Eva se k tomu vyjádřila cituji. Setkala jsem se s neznalostí kombinovanou s nedostatkem ochoty se k události vracet, seznámit se s ní a podívat se na ní blíže. Proto bylo vyšetřování tak špatné. Policie navíc ignorovala fakt, že Ireneuš M. nebyl žádný svatoušek. V době znovu otevření vraždy Maugoši zrovna seděl ve vězení za jedno z mnoha znásilnění, kterého se ve svém životě dopustil. Navíc se jednalo o agresivního jedince, který si rád a vydatně přihnul, což nám dokládají slova jeho matky Romualdy M. Žena na svou obranu uvedla, že se o syna starala, jak nejlépe mohla a že i když byl pod vlivem alkoholu nesnesitelný, nikdy ji fyzicky netýral. Svoje vlastní slova ale obratem podryla, když přiznala, že po ní v opilosti několikrát hodil různými předměty, ale nikdy se netrefil. Dále dodala, že v minulosti neregistrovala synovi podivné sexuální sklony. Do této chvíle byl Irene už veden jen jako jeden ze svědků v případu. Když byl dotázán zda oběť ten večer viděl, odpověděl kladně. Dle něj se Maugoša celý večer skvěle bavila a popíjela alkohol. Byl to také on, kdo s naprostou přesností identifikoval dívčino oblečení, které měla osudný večer na sobě. Údajně si ho zapamatoval díky výrazným červeným pruhům na ponožkách, které měla dívka na nohou. Co ale Irene už nedomyslel, že dívčiny boty byly tak vysoké, že její ponožky za normálních okolností nemohl vidět, tedy pokud boty sama nesundala a neběhala po diskotéce jen v ponožkách. Tato jeho výpověď se stala hlavním důkazem celého případu. Dalším podezřelým je jistý Norbert B., bývalý vyhazovač z klubu Alcatraz. Nové vyšetřování ukázalo, že tito muži se v klubu skutečně vyskytovali, což přiznali i ve svých výpovědích a na rozdíl od Tomka neměli na dobu zločinu věrohodné alibi. Díky iniciativě Romigiuše Korojeva byl Ireneuš N odsouzen k 25 letům odnětí svobody za znásilnění a vraždu Maugožaty, a to i přes skutečnost, že se k útoku nikdy nedoznal a u soudu vykřikoval, že skuteční pachatelé stále běhají na svobodě a všemu se smějí. V případě druhého podezřelého Norberta B probíhalo jeho vyšetřování na svobodě. Spravedlnosti ale neunikl a byl v roce 2020 odsouzen okresním soudem ve Vratislavi ke stejně vysokému trestu jako Ireneuš N, a to 25 letům odnětí svobody a 10 letům zbavení veřejných práv. Trest mu byl ale později snížen na 15 let odnětí svobody, zatímco Ireneušovi byl potvrzen 25-letý trest za mřížemi. Pokud si ale dobře vzpomínáte, v souvislosti s vraždou Maugoši jsme mluvili dohromady o třech mužích, se kterými byla dívka naposledy viděna živá. Což znamená, že jeden pachatel spravedlnosti stále uniká. Zde existuje teorie, že jedním z útočníků mohl být syn velmi bohatého a vlivného podnikatele, který později všem, kteří chtěli mluvit nebo něco řekli, vyhrožoval. Příkladem je jistá Anna L., která těsně po vraždě označila za pachatele syna místního obchodníka. Později byla brutálně napadena a byla nucena svou výpověď změnit. Sama policie přiznává, že po tak dlouhé době je pro ně velmi náročné případ vyšetřovat, protože za ty roky se stal legendou plnou mýtu a pohádek a tak se snaží z těchto příběhů, které obsahují řadu lží a polopravd, vytěžit co nejvíc to jde. Zdrcená rodina Kviatovských opakovaně prosí veřejnost, že pokud někdo něco ví nebo si všiml něčeho, co mu tehdy přišlo jako nepodstatný detail, aby se obrátil na policii a pomohl jim spojit jednotlivé dílky skládačky, které ukáží na všechny vrahy mladé dívky a zmapují její poslední hodiny na tomto světě. Můžeme jen doufat, že konečně někdo překoná strach a řekne, jak to všechno doopravdy bylo. To, jak obyvatelé Milošic přistupují k případu nám může prozradit jeden z rozhovorů cituji. Všichni toho tady hodně ví, jen raději mlčí. Čím méně toho víte, tím lépe spíte. Proč riskovat pomstu? Zavedou vás do lesa, budou vás být a pak vás pohřbí, kdo by to riskoval. I když je tento příběh postaven na disivé vraždě, dostáváme se do té šťastnější části. Tomek Komenda byl dne 15. března roku 2018 zproštěn všech obvinění a z divěznice opustil po dlouhých 6540 dnech, které se mu musely zdát jako věčnost. Nejvyšší soud uznal, že nové znalecké posudky z ústavu soudního lékařství jsou díky novým moderním technologiím relevantní. Bylo prokázáno, že otisky zubů se neschodují s tomkovými a že nalezená čepice na místě činu mu nepatřila. Muž podal v dubnu roku 2019 žádost o očkodnění za neoprávněné uvěznění ve výši 18 milionů polských zlotých a žádal náhradu škod ve výši 812 tisíc polských zlotých. V přepočtu na naše peníze požadoval částku ve výši 90 milionů korun. Dne 8. února roku 2021 okresní soud v Opole rozhodl, že Tomek obdrží odškodnění ve výši 12 milionů polských zlotých a náhradu škod ve výši 811 533 polských zlotých. Dnes je Tomek šťastným otcem syna Filipa a tuto radostnou událost dělal během premiéry filmu 25 let nevinný příběh Tomka Komendy. Na celou událost se snaží v rámci možností zapomenout. Závěrem tu mám pro vás jako vždy zajímavost. Dorota P., tedy žena, která mohla za Tomkovi útrapy, zemřela přirozenou smrtí v červnu roku 2018 po krátké hospitalizaci v nemocnici, těsně předtím, než měla být souzena za křivou výpověď. Tomek se k tomu zprvu vyjádřil, že tomu nechtěl vůbec uvěřit, ale později se s faktem smířil a doufá, že žena bude spravedlivě souzena po smrti Bohem. O život přišel i další svědek případu Piotr S., kamarád skutečného vraha Ireneuše M., který byl zavražděn při jednom z mnoha alkoholových dýchánků. Můžeme tedy jen fantazírovat, zda jeho vražda neměla spojitost s naším případem. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vaše komentáře. Určitě mi dejte vědět, zda ve vás poslech případu vyvolal stejnou vlnu emocí, jako tomu bylo u mě. Je šílené si představit, čím si Mougoša s Tomkem museli projít. Dívce život nikdo nevrátí a stejně tak nikdo nevrátí Tomkovi mládí, které strávil za mřížemi. Přeji vám příjemně strávený den a budu se těšit u dalšího případu. Vaše Krymiska